Vítám vás zpátky u mého videa, teďka týdenního, ve kterém mluvím o tom, jak mi je a co se mi děje. Poslední video jsem točil před týdnem a byl jsem v tu chvíli dost plný energie, optimismu, ale bohužel musím říct, že se to za poslední týden hodně zhoršilo. Jak jsem předtím měl tu chuť dělat věci a chuť uklízet a dobře jíst a všechno, tak to bohužel mě všechno opustilo a já jsem se vrátil vlastně do toho stavu, ve kterým jsem už asi přes půl roku a brání mi dělat skoro cokoliv. Já jsem ve skutečnosti minulý týden měl poměrně akční, což možná k tomu přispělo, ale nevím. To mám furt jenom jako teorii, co vlastně způsobuje ty propady. Takže já jsem ve středu jsem jel s potkánkama na operaci a oni teďka jsou ještě u Dária, takže jsem musel jet k němu, od něj na tu veterinu, pak zase zpátky, aby jsem počkal, pak zase zpátky na tu veterinu k Dáriovi a domů, což dohromady bylo docela hodně cestování a to je jedna z věcí, která je pro mě teďka těžká. Ve čtvrtek jsem měl gastroskopii, to je takový to vyšetření, jak vám strčejí hadičku do krku, aby se podívali až do žaludku a do dvanácterníku. Já to mám kvůli tomu, že mám celiakii, mám bezlepkovou dietu a oni vlastně pomocí tohohle vyšetření zjistí, jestli vlastně ta sliznice nějaká, která tam je, která může být poškozená tím lepkem, jestli je v pořádku. Není to příjemné vyšetření, obzvlášť jsem tam musel 2 hodiny čekat, přestože jsem byl objednaný, což mě vždycky vytočí. Ale naštěstí na samotný zákrok oni mi dali nějakou oblbovací injekci a zjevně ji trošku předimenzovali, takže já si ten zákrok vůbec nepamatuju, což je super, protože to není nic příjemného. A akorát jsem se pak probudil na nějakém lehátku vedle, kde mě to nechávali vyležet. Takže kromě toho čekání to vlastně nebylo náročné, ale já jsem vždycky kolem těch věcí dost nervózní, což se projeví, bych řekl, pak i na té únavě. Co jsem ještě dělal? V pátek mě čekal otisk na rovnátka. Už mám jenom takový ty porovnátka nasazovací na noc. A protože jsem musel zase tam čekat, než jsem se mohl vrátit, tak to zase bylo na 4 cesty. Samo o sobě to není náročný, otisk je v pohodě. Akorát už jsem prostě tu první cestu tam a zpátky jsem ještě zvládl hromadnou dopravou a potom už jsem byl tak rozlámaný a tak zničený, že jsem tam i zpátky jel boltem. To je prostě způsob, jak se moje nemoc prodraží, je, že jakmile nejsem schopný se přepravovat hromadnou dopravou a to prostě vypadá tak, že mám pocit, že jako když čekám na nějaký spoj, že tam prostě omdlím nebo něco, prostě už tak cítím, jak mi nohy nenesou. Tak pak musím šáhnout po boltu. A to samozřejmě leze do peněz. Ale zase je to můj jediný výdaj, protože vlastně nedělám, jak, kromě nějakého jako věcí na počítači, nic pro zábavu, co by se platilo, protože to prostě nezvládám, že na to nemám energii. Víkend byl celkem v pohodě, snažil jsem se z toho šel zpamatovat. A včera jsem byl ve stacionáři, denním stacionáři, což mi bylo doporučené vlastně po odchodu z nemocnice, abych si našel nějakou takovouhle jako následnou péči, nebo jak tomu říct. A stacionář je místo, kam chodíte vždycky na přes den, jsou tam nějaké skupinové terapie, nějaké další terapie. Já už jsem na paleti jednou byl před několika lety a vzpomínám na to v dobrém. Bohužel, když jsem tam přišel, tak paní doktorka mi řekla, že jsem do nějakého výstupního dotazníku napsal, že mi to tam nepomohlo, čím začala být taková, jako že mi to hodně nedoporučuje. A ještě nějak, jako bych řekl, neúplně ideálně reagovala na to, že jsem trans. A ona sice nad tím nemá, bylo to vyčerpávající, trvalo to asi 3 hodiny a bylo to psychicky dost nepříjemný. Takže jsem se vrátil domů a byl jsem úplně mrtvoušek. No, ale se sice nemá poslední slovo, ale předpokládám, že tu zprávu napíše takovým způsobem, že mě nevezmou. Takže jsem zkoušel dneska volat do ESETu, což je jiný stacionář, má mnohý doporučení, nevýhoda je, že je na druhém konci Prahy, než co jsem já. Ale
tam mi dali termín na konec dubna a řekli, že do samotného stacionáře budou místa až od září, což není ideální. Takže teďka jsem ve stavu, kdy se prostě snažím nějak tak jako zmátořit, přežívám den po dní a budu se snažit vymyslet nějakou další variantu, což ještě nevím, co je, ale až budu vědět, tak vám o tom řeknu. A to je všechno, jestli máte nějaké otázky, budu rád, když mi je napíšete. A mějte se krásně. Ahoj!